Jak dělají hodiny? Tik-tak. Proč jsi tak vyděšená? Protože večer se mi zdálo o monstromy. Co umíš anglicky? Hello! Jak se jmenuje tvůj dědeček? Pedro, půjdeš se mnou do kina? Jo. Boty. Co nosíš za boty? Kdy jdeš vlastně na ten tábor? Za 7 dní. Víš ta nová holka z vaší třídy, jak se jmenuje? Gamla. Jakýho máš nejoblíbenějšího youtubera? A tac. Jak se jmenuje vlastně tvoje teta? Milka. Jak říkáš svoje mamce handlivě? Mamba. Víš, že za chvíli pojedeme s našima mamkama do Chorvatska? Já mám šok. Já jsem tě včera viděla venku. A co jsi sbírala? Kaštany. Jaká je tvoje nejoblíbenější pohádka z dětství? Pat a Mat. Na jakou planetu by si nejvíc chtěla jít? Na Mars.